Co to jako je? A proč sněží? To je divný. Kámo, hej kámo. Hej kámo, stávej. Čo je pro boha? Co se tady děje? Nič, prosím tě, běž spať. Maria, agresivně kvůli vstávání. Je 6 ráno. On rychle furt nestává. Hej brácho, stávej. Však kolik je hodin? Teď pozri se, koukněm. Počkať, on je 6:40. Čo to? Ukáž. Čo sa děje? A prečo sněží? To je divný, proč sněží? No ano, prečo sněží? A proč je taková tma? Čo sa děje? Jdeme se kouknout na zprávy, toto je jako divný strašně. Kámo, nechápu, že se tohle děje, kámo. Nechápu, jako koukám se na televizu, ale co se děje s tím počasím? Nechápu. Počkať, už jdem. Tak, sedněm a jdeme. Kouknout na televizu. Čumnu na to? OK. Dneska se stala velká bouře. A to je, že sněží a je velké tma. Prosím vás, chtěl bych říct, že toto je druh, který může být jednou za 1 000 000 let. Dávajte si pozor, jsou nejvíc aktivnější úchyláci a dokonce i klauny. Dávajte si pozor a zamykejte obrazovky. Toto bude tady jen týden, takže to vydržte. Tak do prdele. Chápeš, kámo, že teďka na nás budou lítat vrazy na nás budou tady lítat a že k tomu nám tady pobodí auta, chápeš? Moje auto stojí několik milionů, chápeš to? A dokonce jsou nejvíc aktivní teďka skémři, protože je nikdo nevidí něco, tak proto dávají dobré nabídky, že jestli jim dají huge peta, tak který třeba mám na ramínku, tak jestli jim dají huge peta, tak ta tma smizí, co je fake. Nechápu ty, kdo to může jako vynaleznout takovou blbost. Jo, teďka na nás budou lítat jo, to mi teda začíná den, hele. Matyáš, a čo by jsme išli von? Dělá si ze mě prdel. Nerobím si prdel. Chápeš, že je tma a můžou nás pobudit. Čo je? Máš dobré auto? Tak jo. Já se o toho mého kamaráda bojím, takže jdu za ním. Kamo, pojď. Jo, dobré, už jdem. Ach, ježmarja, chudinka baska. Nehraj si tady na chytrého, když tady chceš žít do velké tmy, ty vado. I zasněžený silnice, uhní, popelnice. Tak to je fakt, ty vado. Je bolest. To je takový jezdit. Po takový tmě, chápeš, že se můžeme ztratit? Šmaria. Ty se vůbec neuvědomuješ, kam jedem, kámo. Jedem úplně do prdele. Tady nic není jde vidět. A i kino je zatmavělý. Proč nás takhle napadla taková úplná hovadina? Takový hovno. Budeme lítat po městě ve tmě.
No, v noci chápu, ale v takovýchhle nebezpečných, že to vůbec, kamo. Jen zpátky dom a opovaž se vylez tady tohle hnusného počasí, kamo. Opovaž se z takovýhle počasí vylez z baráku, akorát z baráku. Nebezpečné je tady to, že tady budou klouzat. Šmaria. Wow. Mám se rozbil čumák. Pado. Och jo, to je fakt s tebou hrozný. Pojď domů, okamžitě. A čup. Dělej, pojď dom. Už jdem pro boha. No, pro boha. Ale hlavně, že se nebojíš, že tady na tebe skočí nějaký vrah s bambulkou. Hlavně, jo. No, konečně, tady už je hezky. Už ty obrazy nejsou aktivnější, ale furt tady je aktivní ta zima. Brr. Ale hlavně, že jsme dobrých, čistých mikinách a nechal jsem tady to auto. Tak teďka můžeme akorát jet. Ale bude to se mnou klouzat, takže... Pozor na to, že... I právě na velká šance... Tady budu klouzat. No, pěkně. Protože bylo to o dost horší. A o dost bylo spaní lepší, protože hnedka, tak už tady jako od té tmy taky bylo líp spat, ale ve 3 ráno je vždycky už slunce. Pomalu Normálně se zbudím tak ve 4 ráno, už jinak nespím. Teďka to koukněte na to počasí, to už je lepší počasí. Když by ta byla ta tma, jsi zvyklý, že rychle spíš jak hroch. Mám štěstí, že jsem to zacenzuroval tohle, protože to je taková chrapačka, jak od AI. A máš velké štěstí, nebydlíme v Madison Lake, protože pojedem tady, ne, to nebudu dělat, jinak mi tam to auto zamrzne a už nepojedem nikam. Ale opovaž se z toho auta, tady vylez takový podmínkách, chápeš, že můžeš z toho umrznout, tady minus 150 stupňů. Tak dobré, no. No, ty jsi chtěl jít, že? Že jo. Řekni mi, že jo. A opovaž se, že vážně půjdeš, protože je minus 150 stupňů a ty chceš jít ven. Chceš jít ven v takových hnusných podmínkách, že jenom ty kopyta dáš pryč z toho auta, zamrzneš. Normálně už ti nepůjde ani jedna noha. Jako i tělo ti nepojede, protože budeš úplně zamrzlý jak cip další půl týdne. Ty dneska je 3,5, ne, dneska je 12, už je 12 hodin. Furt nic, kamo. Ty furt tady děláš nějaké bla hovadinky. Taková zima, brr. A konečně doma. Kámo, jo, konečně. Už se to roztápí, no ty jogo, no konečně už se to roztápí. Yes, brácho, ty dneska jsem se vyspal tak dobře, bráško. Tak to je nejlepší den, čo jsem mohl najít. Ty vole, tak to je dobré. No konečně už to odmrazává. A vidíš, voda už neexistuje tady. Víš co, já si jdu zaplavat. No konečně taková lázeň. No konečně, to je krás.
Já se potřebuju někam kouknout. Počkej, se kouknout, kde je výřivka? Kde mám tu výřivku dát? Musím mít svoji soukromou výřivku, ne? Sakra, není to výřivka. To je prostě na nic, když ten nejde výřivka. Ty kráso. A už jsou 4 ráno. No, ty kráso. Tak je čas vyrazit na výlet. Tak. No, to jsem měl se asi přichystat, nebo já půjdu takhle. Mě to takhle ladí. Hej, kámo, jsi připravený? Kámo, jsi připraven? Asan. No tak jo, no. Tak čas jet? Tak jo. A kámo, když dneska jedem na výlet, tak jsem připravil karavánek. Protože jedem brutálně daleko, ale brutálně. Tak až kam jedem? Do jiného města jedeme. Takže připrav se a jedeme do nového města. A čo tam jako budeme bydlet? Ne, půjdeme tam na výlet. Víš co, může si udělat výlet, ne? Tak jedeme tady hezky. Uj. No celkom jako těžké auto, ne? Na tento výšlap. No budeme to týden, ne? Tak musíme se nějak připravit. Nemůžeme bydlet někde v baráku. Jedeme 3 dny daleko. Jako až na Aljašku třeba. Protože tam, kde pojedeme, jmenuje se nějak tak Razvicity, nebo co? Nějak tak Razvicity, nebo něco takového. Se to jmenuje. Globálně by the way, jedeme už na konci Brookhavenu. Za chvilku budeme. Co ještě neznáš, ale ty jsi byl aspoň tak týden v Libetopii, ne? No bol som v Libetopii. A co tam jako máš za ty zážitky? No, jako potkal jsem se tam s policiou, byla celkom přísná, no, tam to je celkom přísný v té Libetopii, proto jdem do Razvicity, nebo jak se jmenuje. Jo, jedeme. Tak, kámo, vítej tady. Počkej, ty jsi nějak připravil? No ano, já jsem se připravil. No, tak doufám, že jsi připravil až. Kde dneska tady budem. Každopádně karavan tu někde měl být. Brácho, pojď už. Jo, už jdem. Čo jsi tam dal za káru? To je karavánek. Nasedej. Tak dobré, no, asi tam. A jdeme. Zajímá, že jak se tady řídí, kámo. No vůbec nevím, jak se tady řídí. Matyáš, naháníš. Nepřeháním. Čo robíš? Tak to asi dělám, řídím, ne? No dobré, riádíš. Teda. Jsem si je přisíckal a takhle. Jen 50 tak. A pojedeme do klubu. Ale jsme na náměstí. Někde zaparkujeme, třeba tady. Parkneme, vždyť víš. Tak, parádička. Tady parknutý. Pojď, bráško. No, už jdem, no. Dobré, no. Já bych som šel do toho klubu. Já jdem do toho klubu. A tak milujem ty kluby.
Jo, no. Mě zajímá, co jestli náhodou to... Mě zajímá, co tam v tom klubu dělá. Ale to chci vidět. Au! Já tak nenávidím ty chodníky, ty pole. Však toto. Proč tancujete Fortnite tanec? Tak okej, jdu taky. Tak co, jak jsi to užil? No, celkem dobrý. Už je za chvilku ráno. Já si půjdem spát. Ne, my jdeme dál cestovat, nebudeme tady jenom na tom náměstí. Pojedeme dále. Nepojedeme jenom tady na to náměstí, jako. To teda ode mě nečekej. To si ani nepřej. Jestli vážně chceš jenom lenivě tady, tak si mě nepřej. No dobré, no. Tak jdeme dále. No, super, hodnej. Tak jedeme. A víš nějaký cesty? Moc nevím, jako, ale... Budu najít nějaké cesty, jako... Jo, mapky. Super, jo, jsme... Takže my půjdeme... Jo, tady. Do gymu. Tak. Jsme tu. Tak, bráško, jsi v gymu? To je dost lepší, ne? Jo, tak to je teda. To je...
objednám si tady auto jedno. Kámo, já si tady vyberu nějaké auto a jedeme to domů. Nestojí to do robku. Ježmarja. Tak to asi ne. Jako sportáka tady hezky. Tak jo, dobře no. Bum. Koupeno. Cože? Už kupoval. Ježiši Maria. To je fakt nakupování k smrti. No, doufám, že už to půjde. Tak to je parádní auto. Kámo, nastup. Čo to máš? Tak víš co, kupoval jsem, ne? Wow. Ty blbečku. Jo, tak to jízdí. Miluju to jízdí. Ale má to strašně malinkou gravitaci, takže to na tom jezdit teda nebudu. Takže bum. Mám se jiné auto, protože já nechci. Co jsem si dal toto? Už to je lepší. Tak je čas jet. Kámo, nastupuj, můžeš jet. Tak. To už je auto, ale já ta černou. Tam být černá barvička. Uní ty blbečku. Ty blbečci. Tak jedeme. Jdeme objednat teďka nějaký barák. Já jsem úplně samý unavený. Někde nahoře dobrý baráček. Wow. To je false. OK, tak tady mám. Tak, jaký barák si tady dáme? Tady hezky, tyjo. Jo, super. Jo. Tak já tady hezky dám, tady, ne, běž, pryč, ban, bum, ban, šup. A jdem, bum. Ne! A tam naperu velkou rychlostí, aby netrfila, paráda. Tak já dám vždycky na garáž. Otevřeme si jasný garáž. Otevřeme garáž, super. No, koukni na to, tyjo. Yes, to je baráček. Kámo, pojď. Už jdem, dobré. Tak, už jdem. Tak čo to je za barák? Počkať, zkusím to. Počkať, čo to? What? No, co tam je? Ty vole. Ale za tolik peněz? Wow. No to má i plazmovku. Tady počítač, no tak to si zaberu já. Toto, protože toto je moje, yes. Tak to je moje, to si zabírám já. A nebo si tohle zaberu. Jo, to si zaberu. Beru tohle. Dobře, tak beru s tím počítačem. To je jediný. Co tady máš? Ale je dobrý, ne? Když tady máš počítač. To mám prozatím MacBook. Kouknu na počítače. Co tady jsou za počítače? Nintendo.
Zrazal na to 605 to nechci teda kupovat. Já si zahraju Roblox. Jo, tak já tady sednu. Tak sednu si tu a zahraju si Roblox. Jo, to je prostě ono. Vypnu ten mobil a hraju ten Robloxík. Jo, takhle se to dělá. Že bych se dal hrát tady, ale dobře, tak. Já bych se chtěl kouknout, jestli není i mobil. Jsou tady jenom nějaké kravenky, jídla, jo. Tady nějaké věcičky, to já nechci. To ne. Já tady mám svoji kartu, to si dám k sobě. Super. To potřebuju, tak nic tady není. Ne, tak nechci, tak paráda. Tak. Smoke on the terrace and into the kitchen. I don't want no other way of living. Smile so big, I wanna take a picture. Nothing can replace the feeling when I'm with ya. It don't matter what's outside these walls. Feels like heaven is a place so small. It's just me and you in this tiny room. Kouknu tady na mobil, jestli nemám něco. Zase tady něco, nebo jo, napíšu tady s kamošem. Tak co, hele. Jo. Jo. Tak. Něco píšu s kámošem. Ale tajně, protože to můj slovenský kamoš ho nemá rád. Čo, Matyáš? Jo, dobrý. Ale nejdem něco nakoupit? Mám kreditku u sebe. Tak jako dobré, no. Mohli bychom. Tak tady netrč svoji hlavu a pojď. Musíme jet. Já mám sakra za 100 auto. Kámo, neříkej mi, že jsi mi to auto vzal. Já nevím vůbec, kde máš auto. Já nevím vůbec. Sorry, ale vůbec nevím. Kde? Jaké tvoje auto? Nebo čo hovoríš? Ukáž, kde je to auto? Já teprve nevím, chápeš, vole? No dobré, no, tak ho tam spawní. Tak. No, mobil tady dám pryč a jedeme. Nasedl jsi? Nie. Tak si nasedni. Ne, já jsem nechtěl říct nasedni si. Nasedni si, kámo. Nedělej si prču. Maria, nasedni. Tohle dělej, nasedni, no. Já tě vezmu. Tak, jedem, dobře, super. A kam bychom jeli? A nevím, kde kouknu na mapy, kam jedeme. Takže říkáme na Gčko, že tady vzadu. Pojedu, bum. Na mapě, centrum. Jedem do centra. Dneska
Dneska do žádného klubu nejdeme, jasný? Už jsme to včera přehnali. Počkej, není tu mekáč? Jo, je tu mekáč, ty jo. Konečně se nažeru aspoň. Dneska do klubu nejdem, jo? Dneska jdeme do mekáče. Ale jo, kámo. Tady jdu zaparkovat. Tady zaparkovat, bum, a jdeme. Půjdem tady, má. No tady jedno. A chci ten burger. Jo, vezmu si ten burger. Já si vezmu to jídlo. Jo, vezmu tady. Jo, mňam. Mňamka. To je mňamka, kámo. Jsem se nažral. Doufám, že jsi taky nažral, kámo. Jo, nažral jsem se. Tak jo, jdeme dom. Tak jo, jedeme dom. Ale jako, kam myslíš dom? Jako do Brookhavenu? Jo, jedeme do Brookhavenu. Zase deň. Tak jedeme. Každopádně letíme letadlem, jo? Je tady letiště. Takže jedeme do airportu. A tady možná to přenko, nebo kde je airport? Kde jsme my? Kde je airport? Tak jdeme se tam spanout do airport. Super, tak jsme tady. Jep, jsme tady. Kámo, kde jsi? Jo, už jdem. Mě zajímá, čo tam bude. No tak jsme tady. Ukáž. Mám tady check-in. Check-in, dobře, tak jdeme. Na security check-in. Mě zajímá to. Mě zajímá. Tam je. Dobře. Tak jdeme. Tak jsme tu. Jsme tady ve Starbucksu. Kámo, pojď. Brácho, za pár minut letí do Brookhavenu. Pojď, kámo, pojď. Že jsme potom dobrý, jdeme. Tak jo, je čas jet. Tak kámo, tak co, jako si myslíš, jak se jsme tady měl? Jo, jako dobré, no, jsem tady měl. Mám jako dobrý zážitok, ale chcem už jít domů. Každopádně zastavujeme by the way v Libetopii. Příští zastávka Libetopie. A už to slyším. Tak jo. A tady jedu nějakou kravinku, nebo co to je. Tak jsme v Topie Airport. Super. Smoke on the terrace and into the kitchen. I don't want no other way of living. Smile so big, I wanna take a picture. Nothing can replace the feeling when I'm with you. Zajímá, co tady jako je. Jako. No, dobrý den. Ladies and gentlemen, we are now boarding all passengers traveling on flight kámo, PA-101. ty to Please nestihne. have your boarding passes ready. Konečně je, ty vole. Konečně je, že tady. Tam pojď, kámo. Už jdem. Čo to je za kraviny tady? Jsme rychle jít do stanice, jinak to... Tak. Kámo, pojď. Jo, už jdu. My to nestihnem, kámo. Brácho, no, už to odlítlo. No, za 5 minut.
To si děláš No do prčic, ne, my jsme zmeškali, jo. Do prčic. No pěkně. Tady my tu zase budeme čekat, jako úplně blbci. No, to já nemůžu. Já tak nenávidím časy. No tak si musíme počkat. Já to povedal, že to nestihnem. No, aspoň, že tam není 30 minut. Kam, hej, už koukej, za 50 sekund. Bychom už jít, ne? Jdeme. Co? Musíme počkat, kámo. Ne, zaprčit, my to zase nestihneme. Já nemám pas. Prčil, musím někde najít ten pas. Jsi tak blbej. Tam pojď. Nejdu prčit. Ne. Zasraný pasy. Maria, tak nenávidím. Jo, fakt to. Nesnáším věci, Když zapomenu někde u sebe v kapse nějaký debilní pas. A to jsem nastoupil do toho skurveného letadla. Já tam mohla aspoň bejt, tyhle. Aby. No taky i my se do toho Brookhamenu nedostaneme. Tam prostě do toho Brookhamenu nedostaneme. Pak se do toho Brookhamenu ani nedostaneme. Protože my nemáme dobrý pasy. My nemáme pas, chápeš? Máme správný pas a nevím, kde se ten pas nachází, jaký pas jako. My nemáme ani takový pas, ani ten nemáme, chápeš? My nemůžeme tam vlézt, že nemáme pas, nemám nějaký blbej pas, chápeš? Takže tam nemůžeme. Já tak nemůžu z toho ty vole. Tak nenávidím tu lepotopy. Tak nenávidím tu lepotopy. No ty kráso, no konečně doma. Tak Matý, dám ti jeden zlutovou jednou ze snídaní. Tak no konečně. Sladký Brookhaven. Tak miluji ty Brookhaveny. Teď doufám, že se vám video líbilo. Dajte like, odběr, zvoneček, sdílení a u dalšího videa zase čus!